Ahoj, lidé dobří. Dneska to bude zase hodně rychlé pečení, protože už je půl třetí. Celé dopoledne jsem ztratila v kolíně. Ten kolín jsem netočila, protože to nic zajímavého se nedělo. Bylo by to pořád dokola jedno a to samé. Potřebovala jsem to tam vyřídit rychle, stihnout autobus, takže tentokrát kolín bez natáčení a o to jednodušší pečení jsem si teda připravila. Tady mám zbytek povidel, ten mi úplně stačí. Tam si přidám zase zbyteček rumu, ale ne celý, jenom trochu navonět. Já tu vůni rumu mám v těch marmeládách a vůbec v těch věcech ráda. No a tady mám už mletý mák s trochou cukru, ale klidně by mohl být bez cukru, protože ta povidla nepotřebujou přisladit. Tak. A teď si to všechno spolu smíchám dohromady. Tuhle náplň, kombinaci povidel a maku, od dětství mám nejradši ze všech náplní. Tak, lidé dobří, tady jsem si to listové těsto neuměle rozkrájela na rádoby čtverečky, no co nepůjdou. Z těch čtverečků bych ráda šátečky a z těch, co nepůjdou šátečky, tak to budou tašky. No, teď ono se to sní taky. Na každý ten kousek jsem dala trochu té nádivky a teď uvidíme, co z toho bude, jestli šátečky nebo taštičky. Tak, z toho jednoho plátu, co jsem koupila jako už rozválený těsto, mám takhle jeden plech. Je to ten velký plech do normálního běžného sporáku. A dáme do trouby na 200 stupňů. Nemašlovala jsem, budu cukrovat. Tady jsou naše šátečky hotové. Pekly se na 200. 10 minut. Jdeme cukrovat. A tady máme naše povidlové šátečky a taštičky. Dobrou chuť!